Na vlakovém nádraží. Oknem náhle pronikne velmi jasné světlo. Když se bezdomovec otočí, je v šoku, když spatří Prota, který se v tu chvíli objeví pod světlem. Z ničeho nic. Dva teenageři stalčí starou dámu, ukradnou jí kabelku a utečou. Pryč. Prot se snaží dámě pomoci vstát. Jenže dorazí policie a myslí si, že zloděj je on. Bezdomovec a stará dáma okamžitě objasní, že to naudělal. Policista se Prota ptá, jestli je na cestách, a ten vysvětluje, že právě dorazil a cestování ho prozatím přestalo bavit. Když se ptá na zavazadla a jízdenku, Prot říká, že zavazadla nepotřebuje a že nepřijel vlakem. Dále ho policista žádá, aby si sundal sluneční brýle, ale on odmítá, protože tato planeta je opravdu jasná. Tyto podivné odpovědi vedou k tomu, že ho policie zatkne. Také se ptají bezdomovce, kterými dveřmi Prot přišel. Ten jim řekne, že nepřišel žádnými dveřmi. O měsíc později v psychiatrickém ústavu na Manhattanu. Doktor Mark má terapeutické sezení s Erniem, mužem, který se děsí vyjít ven kvůli smatícím bakteriím. Ernie sineuse un damascus. Dokud Mark nezavře okno a dál si stěžuje, že bakterie jsou všude, třeba v jídle z jídelny. Poté je převezen nový pacient. Z jiné nemocnice Mark jde do laboratoře a sleduje Prata na chvíli, než ho lékaři informují. Policie poslala Prata do nemocnice kvůli podezření z otravy halucinogeny, ale všechny jeho testy vyšly čisté. Nejsou tam ani žádné známky nemoci nebo otřesu mozku. Byla mu diagnostikována amnézie a bludy, protože neustále tvrdí, že přišel z jiné planety. Lékaři mu nasadili silné léky, přesto nedošlo k žádné změně chování, což Marka šokuje. Nenašli žádné doklady na něm a žádná shoda s hlášením o pohřešované osobě, ale našli nějaké papíry. S divnými symboly vecaps. Poté je Prot odveden do Markovy kanceláře a komentuje výrazy, které Mark používá při mluvení. Také si vezme Ervené j'appelle Cosette Misky. Říkajíc, že je jeho oblíbené. Prot ví, že si všichni myslí, že je blázen, ale přísahá, že není. Cítí se trochu stýskavě a tvrdí. Geodomov, je plane à Apex. Která je 1000 světelných let. Daleko v souhvězdí Lyry, aby přišel na Zemi. Využil energii světla a cestoval mnohokrát touto rychlostí. Když se Mark ptá, proč vypadá lidsky, Prot vysvětluje, že vypadá jako člověk zde, ale na K-Apex vypadá jako K-Apexian. Toto není jeho pávní návštěva Země a stále se vrací, protože je zvědavý na planety, které jsou stále v raných fázích evoluce. Později ve společenské místnosti pacient Howie se ptá Prota na jeho domovskou planetu. Prot sdílí některé popisy, jako 7 fialových měsíců a 2 slunce mezi tím. Mark jde domů za svou ženou Rachel a jejich dcerami. Nicméně nevěnuje pozornost ničemu, co Rachel říká. Druhý den se Mark podělí se svými kolegy o nahrávku jeho rozhovoru s Protem. Zjistí, že byl na 64 planetách a že dorazil na Zemi před 4 lety a 9 měsíci. Také tvrdí, že je mu 337 let. Lékaři diskutují o možné diagnóze, ale nemohou na nic přijít. Imunní vůči lékům, které Prot dostal v jiné nemocnici. Mark přemýšlí, jestli je Prot skutečně mimozemšťan, a ostatní se smějí během dalšího sezení. Prot jí banán i se slupkou. Mark se ptá na kpaksy a děti. Prot objasňuje, že jejich proces reprodukce je velmi bolestivý. Odmlčí se v rozhovoru, aby si zapsal pár věcí do zápisníku. Jelikož si vede záznamy ze všech míst, která navštívil po sezení, se Prot vrací do společenské místnosti a zdraví všechny pacienty. Jménem Bess neodpoví. A Ernie vysvětluje, že s nikým nemluví, protože se bojí, že jí z úst vyjde kouř. Do ústavu byla přivezena jako dítě, poté co podpálila svůj dům, ačkoliv Howie tvrdí, že šlo o požár od elektřiny. Mezitím Doris křičí na sestru a hází jídlo na něj, protože ji žádá, aby vyšla. Přitom ví, že nikdy neopustí pokoj Prot. Přijde blíž a všimne si, že stůl je prostřený pro 2. Ptá se, jestli se může připojit. Doris ho nazývá gentlemanem, upraví si vlasy a make-up, zatímco se mu svěřuje, že v laboratoři na někoho čeká 11 let. Doktor informuje Marka o Pratových výsledcích, že má rozhodně citlivost na bílé světlo a dokáže detekovat ultrafialové paprsky, což lidé nedokážou. Během dalšího sezení Mark zhasne světla a zatáhne rolety, aby si Prot konečně sundal sluneční brýle. Mark se ho ptá na rodinu, ale Prot prozrazuje, že na jeho planetě děti vychovává každý a neexistují žádné rodiny. Není tam manželství, vláda ani zákony. Netrestají ty, kteří dělají špatné věci, protože oko za oko považují za hloupou politiku. Během rodinné schůzky Mark mluví se svým švagrem Stevem, který je astronom. Žádá ho o pár složitých otázek, které by mohl použít k zpochybnění Pratova příběhu. O něco později sestra informuje
Mark si všímá, že Howie se hodiny nehnul od okna. Když ho Mark zkontroluje, Howie vysvětluje, že hledá modrého ptáka štěstí. Říká, že Pret mu řekl, že je to pávní ze 3 úkolů. A pokud je splní, bude vyléčen. Mark se pak podívá z okna a je v šoku, když vidí, že se Pratovi podařilo přivést Ernieho na zahradu. Vyřítí se ven a vynadá Pratovi za zasahování do léčby pacientů. Poucasus na tout, Prat je passi à un jeu docteur. Pret se diví, proč Mark nikoho dosud nevyléčil a podá mu nějaké papíry s odpověďmi na všechny astronomické otázky. Když Steve obdrží všechny ty odpovědi, je v šoku, protože je čte, jelikož Pret ví věci, které pouhý amatér s teleskopem vědět nemůže. Zavolá Markovi, aby mu to všechno řekl, a Mark se ptá, zda nepostrádají nějaké astrofyziky. Ale Steve o žádném neví, jak dny plynou. Mark je posedlý Pratovým případem a je frustrovaný, protože nevidí žádný pokrok. Dokonce na případu pracuje doma a ignoruje svou rodinu. Jednoho večera se Mark rozhodne vzít Prata do observatoře a vědci se ho tam ptají na spoustu otázek. Chtějí vidět, jak cestuje světlem, a Pret jen zamrká s tím, že odešel a už se vrátil. Vědci ho neberou vážně a kladou další otázky. Pret tedy použije jejich vybavení k nakreslení mapy různých slunečních soustav a přidá nějaké rovnice, které řeší několik astronomických problémů, které lidé nedokázali vysvětlit. Všichni jsou v šoku a nechápou, jak tyto věci mohl vědět v ústavu. Howie konečně spatří modrého ptáka a vzrušeně křičí. Začne schromažďovat všechny pacienty a zaměstnance. A bevzi se kolem okna radostně schromažďuje dav. Když Mark zjišťuje příčinu toho rozruchu. Je vais au cul œil Doris. Vyšla ven podívat se večer na ptáčka. Best navštíví Prata a řekne mu, že je to ta síkora modřinka. O něco později se Sal zeptá Prata, aby ho naučil, jak cestovat světelnou rychlostí. Protože chce odejít. Pracoval 15 let jako dveřník v důležitém hotelu. A jednoho dne si začal všímat strašného zápachu všude kolem. Poslali ho do ústavu a je tu posledních 10 let. Prot je pávní člověk, kterého potká a který nesmrdí. Sal si myslí, že by mu mohl pomoci, když Prot mu vypráví příběhy o příjemných vůních na jeho planetě. Sal říká, že chce jít, ale Prot objasňuje, že sebou může vzít zpět jen jednu osobu. Brzy se Mark dozví, že téměř každý pacient si myslí, že pojede nak. Pret ujišťuje ho, že všem řekl, že může vzít jen jednu osobu, a oznamuje, že odjíždí 27 července v 551. Datum vybral z bezpečnostních důvodů. Té noci se Mark probudí šokován náhlým uvědoměním. Ignoruje rodinu, spěchá do kanceláře a kontroluje nahrávky Protových sezení. Řekl, že na Zemi přistál před 4 roky, 9 měsíci a 3 dny. Mark provede výpočet a potvrdí, že 27 červenec bude 5. rokem. Proto chce Pret odejít v ten den. Předpokládá, že se mu v ten den musela stát traumatizující událost. Rachel vynadá mu za práci v tuhle hodinu a naštvaně opustí jeho kancelář. 4 července. Má Markova rodina další sešlost a on pozve Prata, aby se k ním připojil. Prat se okamžitě spřátelí s rodinným psem, který předtím nikdy nikoho neměl rád, a začne překládat, co pes říká, aby se k ní děti začaly chovat lépe. Během oběda je připraven speciální vegetariánský pokrm jen pro něj, protože nejí maso. Prot si to užívá a při prohlížení fotek zjistí, že Mark má syna z pávního manželství, který s ním už nemluví. Řekne Rachel, že na jeho planetě neexistují žádné rodiny. Na jeho planetě, a ona si myslí, že mu něco velmi důležitého uniká. Zatímco Prot pomáhá jedné z dívek na houpačce. Ostatní děti zapnou postřikovače. A ten hluk způsobí, že Prot stuhne. Dívka ho nutí hrát si taky. Ale Prot ji stáhne zpět a říká, že by neměli do vody. Muži z rodiny běží, aby Prota zadrželi. Rachel odvede svou dceru. Sestra připravuje sedativum, ale Prot se nakonec uklidní, když vypnou postřikovače. Zmíní jablečný koláč a kráčí ke stolu, jako by se nic nestalo. Druhý den musí Mark vysvětlit svému šéfovi, že to byla nehoda, a přísahá, že Prot není nebezpečný. Teoretizuje, že voda musela spustit vzpomínku na traumatickou událost a chce provést regresivní cvičení. Může to být příliš nebezpečné, ale cítí, že mu dochází čas. Mark jde hledat Prota a ostatní pacienti mu řeknou, že odjel navštívit pár dalších zemí. Před svým odletem celý tým doktorů panikaří, když potvrdí, že Prot není v budově, a tak volají úřady. O 3 noci později Mark neustále volá do útulků. Bez úspěchu a nakonec usne u svého stolu. Druhý den ráno Mark vyhlédne z okna a spatří Prota ležérně odpočívat na stromě. Prot tvrdí,
že navštívil mnoho zemí a poukazuje na to, že oznámil, že odchází. Když se Mark zmíní o hypnóze, Prot ho odmítne. Ale Mark říká, že pokud to neudělá, jeho nadřízení ho nadopují sedativy. Zatímco ostatní doktoři se dívají zpoza okna. Mark Prata hypnotizuje a ptá se ho na důležité události z jeho dětství. Pret si vzpomíná na pohřeb otce jeho nejlepšího kamaráda, ale nevzpomíná si na jméno toho muže. Tento otec se zranil na jatkách, kde pracoval a zemřel. Později ale Pret odmítá říct místo. Je mu viditelně velmi nepříjemně a jeho tep začíná velmi rychle stoupat. Marc Poloy Otascu à Binaftiville. Jinou vzpomínku a Pret se uklidní zmiňuje, že on a jeho nejlepší kamarád se dívali na hvězdy společně tátovým dalekohledem a stále trvá na tom, že je mimozemšťan. Jeho nejlepšímu kamarádovi se teď moc nedaří. Proto se Pret vrátil. Mark vidí, že se jeho pacient začíná cítit nepříjemně. Znovu Mark se rozhodne ho probudit a Pret si neuvědomuje, že hypnóza už proběhla. Poté Mark požádá svou sekretářku, aby vyhledala jatka ve venkovských oblastech s jasnou noční oblohou. Mezitím se pacienti hádají o tom, kdo bude moci odejít s Pratem. A tak Howie přijde s nápadem. Budou muset napsat esej prokazující, proč musí být vybráni. A Pret souhlasí, že si je všechny přečte. Brzy Pret souhlasí, že bude znovu hypnotizován. Myslí si, že je se svým nejlepším kamarádem v roce 1985, ale odmítá říct jméno druhého chlapce. Takže Mark se rozhodne mu říkat Pete. Tehdy bylo Petovi 17 a Pratovi 175. Pete měl těhotnou přítelkyni jménem Sarah a panikařil ze své budoucnosti. Pratovi začíná být nepříjemně. Znovu a tak Mark požádá o jinou vzpomínku. V roce 1991 se Pret vrátil navštívit Peta, který pracoval na jatkách a oženil se Sarah. O něco později Mark je zavolán, aby zkontroloval Ernieho na ošetřovně. Kvůli tomu, jak se ho Howie pokusil zabít ve spánku. Mark má obavy, ale Ernie ho ujišťuje, že je v pořádku. Dokonce říká, že to bylo úžasné. Zatímco ho Howie škestil, Ernie přestal dýchat. A tak ho Howie odvezl na ošetřovnu a přivedl zpět k životu. Když se Ernie probudil, uvědomil si, že umírání není něco, co máš pod kontrolou. Takže je plýtvání životem se toho bát. Nyní se Ernie cítí skvěle a je připraven dělat riskantnější věci, jako je jezení ryb s kostmi. Dále Mark kontroluje Hovieho, který se domnívá, že Ernie ho vyléčil. Říká, že to byl jeho druhý úkol od Prata a potřebuje už jen jeden, aby byl také vyléčen. Následující den Mark hypnotizuje Prata znovu a zmíní datum 27. července 1996. Pro říká, že je na KPXu, ale cítí, že s Petem je něco špatně, takže okamžitě Sestuge na zemi. najde Peta, jak skáče do řeky, aby se sám smazal kvůli něčemu hroznému, co se stalo. Prot ale odmítá říct co. Jeho vitální funkce začnou šílet, přesto ho Mark odmítá probudit, protože chce odpovědi. Najednou Pret odstrčí Marka a padá na kolena, aby měl obrovský záchvat. Sestry přiběhnou, aby ho utlumili. Mark je ale zastaví a opatrně se blíží k Pratovi, aby ho probudil. Během incidentu vypadly Pratovi z kapes nějaké věci. Mark je tedy sbírá. Cestou domů si Mark uvědomí, že má stále Pratovu tužku v kapse. Když se na ní podívá, najde 505 ve slově salva. Spěchá k telefonní budce, aby si zatelefonoval a potvrdil, že 505 je předvolba pro Nové Mexiko. Poté, co si uvědomil, že salva znamená armáda spásy, vrátí se do kanceláře, aby tyto informace spojil s výzkumem své sekretářky, hledáním místa, kde je řeka, jatka a armáda spásy. Najdou, Ocre, Guadeloupe. Ve zprávách z 27. července 1996 dočtou se, že se utopil muž jménem Robert Porter. Mark okamžitě letí do Guadalupe a ptá se šerifa na případ. Robert byl chytrý a laskavý a žil za městem s manželkou a dítětem. Šerif vezme Marka do Robertova starého domu a řekne mu, co se stalo. Kriminálník se vloupal. Dodomu a zneuil Roberto Vuenu, ne. Zabil ji i dceru. Když se Robert vrátil z práce domů, našel těla svých milovaných a tak se zhroutil, že zabil kriminálníka zlomením vazu před domem. Mark najde postřikovače a houpačku, stejně jako ve své vlastní zahradě a představuje si, jak si tam Robert myje skzvavené ruce. Dále šerif vezme Marka k řece a ukáže mu, kde našli Robertovo oblečení. Myslí si, že se zabil. Tělo ale nebylo nikdy nalezeno. 27. července pacienti pořádají malou párty, aby shromáždili všechny eseje,
a rozloučili se s Prattem. Mark ho zavolá do své kanceláře na poslední skleničku. Pratt říká, že ho na Kpacku nikdo nepostrádá, ale má pocit, že na Zemi chybět bude. Řekne Markovi, ať zavolá svému synovi a napraví to. Mark mu pak ukáže středoškolskou ročenku s fotkou Roberta Portera, která potvrzuje, že vypadají úplně stejně. Když Mark říká, že jsou stejná osoba, Pratt to popírá a žádá Marka, aby se o Roberta postaral, až odejde. Poté se Pratt přidá k večírku Sal. Chce vědět, kdo je ten vyvolený a Pratt říká, že dostanou body navíc za bezké ulehnutí. Takže všichni spěchají do svých pokojů při odchodu. Bess upustí svou zmačkanou esej na stůl. Howie zůstane, aby se zeptal na svůj poslední úkol a Pratt mu řekne, aby tu zůstal a byl připraven na cokoliv. Poté mu Howie podá eseje. Než taky odejde do svého pokoje a Pratt dodá Bessin opuštěný papír na hromadu. Mezitím Marka navštíví Rachel, která mu přinesla jídlo. Je vděčný a snaží se být lepším manželem. Uprostřed noci nad městem blikají světla o pár hodin později. Mark si uvědomí, že zaspal a je skoro 5:51. Když spěchá dolů, všimne si, že slunce pomalu vychází a uvědomí si, že si Pratt vybral východ slunce jako čas odjezdu. Ve svém pokoji Pratt si sundá brýle a zírá z okna. Sestra střežící dveře si všimne, že se hýbe, ale v tu chvíli bezpečnostní kamery přestanou fungovat. Než se Mark dostane do pokoje, Pratta nikde nevidí, bližší pohled odhalí jeho bezvládné tělo pod postelí sestry. Vynášejí tělo na nosítkách a ostatní pacienti jsou zmatení, protože už ho nevidí jako Pratta. Ernie upozorní, že Pratt je pryč a skupina si náhle uvědomí, že Bess zmizela. Běží do jejího pokoje a najdou na posteli její esej. Howie ji čte, aby potvrdil, že byla vyvolenou. A na poslední straně je zpráva: nemám domov. Jak dny plynou. Mark se nadále stará o Robertovo katatonické tělo, protože ho o to Pratt požádal. Muž je naživu, ale nehýbe se ani nemluví. Ukáže se, že Pratt byl mimozemšťan, který používal tělo svého nejlepšího přítele po jeho sebevraždě navštívit Zemi. Robertova osobnost se projevila, jen když bylo trauma spuštěno postřikovači. A Hypnotiki Pro řekl, že může vzít jen jednu osobu do KPXu, protože potřeboval nové tělo. Mark říká Robertovi příběhy o tom, jak všichni pacienti se mají lépe díky němu, a sdílí, že Bess nebyla nikdy po práci nalezena. Mark jde na stanici a konečně má odvahu dost na to, aby se znovu setkal se svým synem.